Dobrý den lidi, vítejte u nového videa. Dejte prosím na této video like a odběr, a to vám žádný video neutekne. A prosím dejte na tom asi 10 000 odběratelů a 10 000 lajků pro další ty horký věci, které já budu dneska testovat. Pro jistotu jsem si tady ještě koupil Fantu, aby jsem byl v klidu, aby mi nešlo kouřit z pusy, tak můžeme jít na to. Jsem trošku nervózní, ale musím to dělat. Takže jedna věc. Co se to pálí? Takže dost. Co jste věděli? To je dost trkám, jo? Tam chipsy. Tak. A to je kyselý. A tady tam už. Tak dejte odběr a like. Čus.